lidi, vítám vás u dalšího videa na kanále Ogiroma a dneska si výjimečně opět nacházíme doma. Víme, že sny se mají plnit a proto jsme se rozhodli, že vám jeden dneska splníme a to ten, že vám zodpovíme na vaše otázky záludný, které vás hrozně dlouho zajímaly. Tak je tady mám připravený na telefonu a na všechny vám dneska odpovíme. Spolu se mnou je tady i můj věrný oř Péťa. Čau Péťo. Dneska se mnou nemluví, měl moc piv, aby říkal, že se potřebuje soustředit na to sekání. Mimochodem, vím, že zdání může trošičku jako mást. Tohle video na vás může působit jako, že je předtočený a že jsme ho točili někdy na začátku roku 25. Není tomu tak. Mně už actually dorůstají vlasy. Já vím, jsem na to strašně pyšnej. Já si je s dovolením už stříhat nebudu, nikdy v životě. Bylo to největší chyba mýho života, už to nikdy neudělám a jdeme se rovnou vrhnout na to sekání. Jo, dneska výjimečně nebudeme řešit žádný super vhodný a family friendly témata, jako je nebo prosím vypípnout tyhle slova, ale jsem stejně rád, že se vám první video názorový líbilo, že jste si ho užili. To už jsme plný? No, to je hotovo, co? To je hrozný. My jsme tady na této straně zahrady jsme nesekali zhruba někdy od předminulého roku, takže se tady to... My jsme tady už někdy sekali? Actually jsme tady asi nikdy nesekali. Na té druhé straně, já vám ukážu, na té druhé straně, jo, koukejte, tam je to hezký. Jo. Vidíš? Krásná travička, jako víš, krátká, posekaná. Tady takhle, koukej. Tady. To necháváme úmyslně, protože to je zdravý pro vaši zahrádku, aby jste měli broučky různý a žabičky a slimáčky, ty ne, to jsou pěkný kundy. Dřív jsem na ně dával sůl a koukal jsem se, jak pomalu umírají. Dneska je prostě házen za plot. Jo, oni se pohybují zhruba stejně pomalu jako petkol, takže když se blíží zase k zahradě, tak je vidím a můžu je zase ten plot jako hodit zpátky. Jak říkám, tahle strana zahrady se prostě neseká, takže o to se tady budeme starat dneska my. S tím se teda pojí to, že se rovnou můžeme podívat na první otázku. Petře, budu to číst tobě, nebo každý si čte sobě otázku komunitní? Já si myslím, že tím, že jak se neslyšíme, jak by bylo lepší, kdybychom si to četli navzájem. Navzájem. Tak se dej do práce. Můžu první jet, já teda? No tak klidně začni první otázkou. Tak super, tak jak chutnají petkolovo varlata? Okay, můžeme teda přejít na první otázku. Vybírám já. Bude ještě někdy 100 panáků za 100 minut, stojím si za tím, že to má být série? Ne. Já jsem ty plasty rozstřílel trošku to. Cože? Proč taky nemáš rád MGO Fitmana? Tak a mohli bychom teda přijít na první otázku. Ohodnoť Moriho od 1 do 10 a popiš ho, jaký je. Já jo. Tak jako je to kamarád, tak budu hodnej. 4,5 z 10, možná 3,5 z 10. Podle toho, jaký den, jako vzhledově tak 1, možná 2. No. Podle toho, jak se zrovna vyspí a kolik toho vypil. Problém je, že Morek, když jde k holiči, tak vypadá ještě hůř, než když tam přišel. No, to je pravda. Personalita je na nulu prostě. To je na bodě mrazu. Kolik 7,5 z 10 overall. A přesně, jakoby charakterově 0, vzhledově 1, což z Moriho dělá tak 8 z 10. Je to skvělej kámoš. A má Mercedes S. 10 z 10, je to skvělej kluk. Myslím si, že jsi na řadě s první otázkou. Jak se máš? Ne, ale jako actually ne, že prostě jenom dobrý, ale opravdu jak se legit máš. To je tam napsáno? Jo. Pěkně na hovno poslední dobou. Actually docela dobrý. Teďka jsem po dlouhé době zkusil zase Fortnite. Věděli jste, že ve Fortniteu je teďka Fortnite OG už jakoby nastálo? Tak to je fakt dobrý. To mě jako mile překvapilo, protože teďka můžu hrát OG Fortnite jakoby furt. Tak to je dobrý. Problém je, že jsem si chtěl spolu s Fortnitem zahrát ještě Clash Royale a to je ten hlavní důvod, proč jsem smutnej, kámo. Já se schovám do rostlinek, když vám to budu říkat. Ať mě nemůžou žalovat. Supercell stojí pěkně za jsou to absolutní protože, jestli si pamatujete, tak jsem před lety vydal video, kde jsem se snažil získat zpátky svůj Brawl Stars účet, o který jsem přišel.
Pořád ho zpátky nemám, ale z toho úplně nemám těžký spaní. Já začínám mít těžký spaní z toho, že můj Clash Royale účet, do kterého v průběhu asi 8 let hraní a natáčení zaúčelo něco přes 150 000 korun, nemůžu taky získat zpátky. E-mailová adresa, která v Supercell ID celý roky fungovala, najednou nefunguje a mě to odmítá propojit e-mail s účtem. A na podpoře už mi nikdo zase 2 týdny neodepisuje. Tak to je actually jeden z důvodů, proč jsem teďka fakt jako v životě nešťastný. Ale to nechci zabíhat do detailů. Děkuji za hezkou otázku, jsem rád, že se zajímáte o moje mentální zdraví. Jak to jde? Napí. A ta zahrada? Jak to jde? Napí. Petře, otázka. Proč natáčíš to, co teď natáčíš? Když jsi točil Brawl Stars, tak ta tvorba měla větší kvalitu. Nechci se k tomu vrátit. Můžu odpovědět za tebe. Jestli jste si někdy připadali zbytečně, tak se podívejte, jak mi to dneska jde při tomhle sekání. Jo? To bych chtěl jenom říct. Jsme se tady potkali jako potkali Kolína. Kolik reálně měří Bige? Čti olomoucký tvarůžek. My jsme ho zkoušeli přeměřit v nedávném videu, který možná už na hlavním channelu vyšlo. A jako mě ten metr opravdicky ukázal 149 cm. Mělo to ale jeden zádrhel, protože když si Roman stoupil vedle mě, tak jsme byli stejně vysocí. Bylo asi naposledy, co jsem si z Bigeho výšky dělal srandu. Jinak já jakoby na ty videa, na všechny já se krčím, protože mně přijde, že mužům strašně zraňuje ego a jejich maskulinní energii, když je někdo jakoby třeba z kamarádů vyšší než oni. Tak co, šampione, jak se cítíš? Čau. To je dobrý, co? Ne. No. A jak se cítíš teďka, co? Tak já mám na sobě 25 cm chůdy, že? Já bez a já 20-kilovej bolsek, který mě táhne dolů. Jako my jsme říkali, že ty videa na druhé channel budou low effort, ale někdy si jako říkám, že si to nepřeháníme s tím effortem. Ale pak zjistím, že na tady ty srdčky kouká aspoň třeba 50 000 vás a říkám si, že je to vlastně jako skvělý. To ti neudělám, to bys neviděl, viď? Nebo ukáž? Tak si pak říkám, že to asi má cenu to točit, i když prostě na to kouká třeba 50 000 vás. Tak je to jako dobrý. Zároveň náš dvorní editor s tím pak nemá jako takovou práci, protože převážně má tady ten channel pod zprávou Olej, můžete pozdravit Olejho v chatu. To jsou na píču brejle. Na actually ti k tomu fitu jdou víc než mě, kámo. Ale vůbec nefungujou. Tady ty jsou polarizované, actually fungujou, kámo. Tě nevidím do očí, kámo. Ale já nevidím nic. Jo, takhle, no. No, tohle jsou lepší brejle. No. Patří ananas na pizzu? Ne. Ne? Ne, je to mrtka. Mícháš si krupicovou kaši? Jo. Nebo jak kdy? Půl na půl. A když si dáváš ráno cereálie a mlíko? První mlíko, pak ne. První cereálie, pak mlíko. Jako šťáva a všechno. Víš, že cereálie jsou prakticky polívka. Cože? No jasně. Tak jaký je rozdíl mezi cereáliemi a polívkou? To mě úplně změnilo. Takže ty vlastně každý ráno snídáš polívku. To mě úplně jako změnilo perspektivu. To je dobrý. Víš, že jsi technicky za to teplý? Vím, no. Protože ty máš rád holky. Myslím. On vždycky, člověk nikdy neví, že jo? Lidi, jestli jste třeba kluk a máte rádi holku, přemýšlejte někdy nad tím, že ta holka má ráda pendíky. A vy, technicky za to vy, když máte rádi holku, co má ráda pendíky, tak nedělá vás to gay? Já myslel, že jsme teplí kvůli tomu, že spolu šukáme. Názor na Ogiho názory. Dobrý. Keep it coming, kámo. Já ani nevím, jak se to stalo, ale určitě jste registrovali na Instagramu tu stránku. Kámo, Baller z toho udělal asi jednu z největších fanpagí na celém českém Instagramu. Jakože jasně určitě budou nějaký K-pop fan stránky, které budou mít 1 000 000 fans a tak, ale jakoby čistě jako co se týče českého influencerství, tak Baller prostě udělal jednu z největších fanpagí, takže absolutní respekt. Nechceš přijet k Františkovi ředitelovi na grilovačku? Františkovi ředitelovi co? Na grilovačku, jestli mu přijedem. Jo, počkej, tak to by. OK, já doufám, že to tam je vidět, myslím si, že teď už chceš vidět určitě. To seká. Kamo, tak to neseká. Pane bože. Myslím si, že jsme nedodrželi pravidlo třetin a sekat trávník nejdřív na třetiny, než ho vezmeme. To nevadí, hele. Anyway, takže ještě jednou, Petře, chtěl bys si někdy na grilovačku
řediteli. Františkovi řediteli. Z příští týden. Actually, kámo, já bych hrozně chtěl. Problém je, že ten datum, na který jsme chtěli přijet my a nemohli jsme, tak tam přijelo za tím týpkem třeba 50 lidí a on všem řekl, ať jdou domů. A poprosil je prostě, ať jdou do píči, protože tam bylo moc lidí a on se prostě zalekl, protože nevěděl, co s ním má. Každopádně ugurty za 8,90, píčo. 8,90, ty píčovo. Ugurty, ty píčovo. Jako určitě minimálně bychom chtěli od Františka ředitele Cameo do nějakého videa, aby třeba popsal náš recept. To jsem actually myslel, že jsi byl ty a dělal si backflip, kámo. Já jsem si normálně myslel, že si přeskočil tady to a... Já jsem se teleportoval v půlce, ale původně jsem skákal backflip. To je absolutně crazy. Víš, jak jsem si myslel, že to vypadá, kámo? Já jsem si myslel, že jsi udělal. To je zajímavý, tyjo. Tady přemýšlím, jestli tuhle otázku psal Čech z Moravy, anebo jestli to byl Slovák snažící se jakoby psát česky, ale napsal, kolik trestních oznámení si dostal počas natáčení videí. To je actually dobrá otázka, kámo. Překvapivě, zařeknem to, překvapivě zatím žádný, kámo. Zatím žádný, no. Ale jako... Kámo, ta kamera je strašně křivá. Já vím, já jsem to jenom, ať jsem tam viděl. Myslím si, že ty trestní oznámení docela jako speedrunujeme. Docela jo, no. Jakoby speedrun any percent trestní oznámení Ogi Company. Snažíme se. Kde si myslíš, že to přijde jako první a odkaď? Nějaký hotel. Já si myslím, že ty ubytka jsou takový docela kritický, že si o to říkáme. No. Že bychom tam určitě měli brát jako lepší security precautions z toho, aby se to nemohlo stát, ale my prostě přijdeme do hotelu, který je na píču a řekneme, jo, tenhle hotel je na píču a řekneme, jak se jmenuje. No jasně. Takže to asi není úplně safe, no. Není, a jinak mě ještě napadlo třeba to, že často prostě, to bych taky asi neměl říkat nahlas, co? Ne všichni třeba úplně ví, že jsou natáčený nebo tak. Jako... Ale většinou to, jakoby, jakmile má někdo v našem videu... Kámo, vidí tu obrovskou kameru, ne? Jakoby je pravda, že where's the camera? A Petkol je tam, takhle má to GoPro na hlavě, takhle má tu obrovskou televizní kameru a tady visí mikrofony kolem něj. Tak jako asi je to docela obvious, ale jakmile u nás ve videu někdo tráví díl jak 2 vteřiny a vedeme s ním díl víc než jakoby jedno slovo a nějakou souvislou konverzaci, tak se fakt snažíme, aby ten člověk vždycky věděl, že je, jakoby, že je natáčený a že to půjde někam na prsty záběry. To jsme vybitý. Nebo se to prostě nechce točit, že... Co to je za... Kámo. To je normálně sekačka odešla, kámo, do věčných lovišť, ne, ty vole. Jo, lidi, to je, jakoby to se stává, když si kupujete náčení na zahradu, který je prostě na aku, na baterky, jo. Ono samozřejmě, že je mnohem lepší koupit věci, které jsou normálně benzínové, ale Ogi Company Go Green, to je jediný, bylo to levnější, OK, to je. A vlastně ani, když si koupíš pak hodně baterek, tak to ani není levný. Lidi, asi si úplně nekupujte elektrický. Kde se vidíš za 20 let, Petře? To bude asi otázka na tebe. Já si myslím, že mě by se na to nikdo neptal. Neříkej v hrobě, to není vtipný. To se nedělá, jo, takovýhle srandy. Jako kde se reálně vidím za 20 let. U tebe ve sklepě. Vidím to tak, no, že Peťovi pronajmu nějaký kamrlík. Buď, anebo Maledivy, no. Jo. Daňový ráj prostě. No, něco takového, no. Tax free zone, jasný, no. Já vyberu ty miliony, co mám. Yes, právě. No a když ne tohle, tak teda tím pádem, co by ti stačilo v tom sklepě mít, jakoby paper towels nějaký... Spíš jako vlhčený ubrousky možná. OK, fany fancy, a tak to jsou ty miliony. To no. Yes. A jinak asi by mi to stačilo, nějaký možná perlátor třeba. Dilatátor? To je ono. Jseš dobrý, pojď, jseš dobrý, hezky. Ty krávo, to je hustý, no. To je hustě zasraný. OK, dáme si každý ještě poslední otázku, takže Petře, poslední otázka tady ode mě. Jak dlouho máš ovci, oktávku? A to vlastně můžeš odpovědět i ty, protože jak už asi víte, tak jsme teplí a máme úplně stejný auta. 4 roky máme, ne? 4 roky. No a jsou to mrtky, no, už si budeme muset koupit jiný. Už to nejde. Je to tak? Už by to chtělo něco novějšího, no, takže... Trošku, no. Jsme se tuhle s Petrem právě jeden den jako rozdělili, že si jdeme najít něco novýho. Yes. Co bychom si právě koupili. Tak Petra jsem našel v dealershipu Mercedesu. No, já jsem, jakoby, jo, no, nakonec jsem šel do Brabusu. Brabus? Mně se nelíbilo, jakoby v Mercedesu, takže já jsem právě koukal po tady místních jako vrakáčích a zastavárnách. Víš, já jsem byl za klukama, za mistři zastavárny, tak mi právě poradili, vytáhli tam,
Co? Paulí. Paulí, já jsem tě rozuměl Audi to není, Peugeot 206 jsem. To je, jasně, to jsou superový, solidní jako auta. sportovní, jakoby podvozek, tvrdý trošičku, víš, kořepinový sedadla. Kolik, 28 kW? Něco přes 30, actually. Tak to je dobrý. A jakože to mělo i sportovní sání a Ty vole, ty píčo. sportovní sání, tak Jo? to by si z toho auto měl vzít? Já už, mě ho přivezou, teda já si pro ně musím přijet, oni Ne, to myslel nenabízejí. jako za manželku. Dávám ti ještě možnost vybrat si poslední otázku a pak se s našimi milovanými diváky rozloučíme v tomhle vysílání. Čonk nebo čink čonk? To tam je. Jo. Nebo jsi to právě myslel? Ne, čonk nebo čink čonk? Asi čink. Zahrada už je díky mně skoro celá posekaná. Dal jsem si na tom dneska opravdu hodně záležet, takže bych chtěl jenom říct, že z dnešního sekání a Q&A by to asi, přátelé, bylo všechno. Petře, Petr právě... Nech tu kameru, kámo. Fakt, ale to bylo drahý, Petře, ser na to. Hele, díky, že jste koukali, mějte se krásně, Jahody. Čau.